Jste, Aktualizace krizových opatření v souvislosti s onemocněním COVID-19. Krizová opatření vydaná usnesením vlády ze dne 27. dubna 2020. Zákaz vstupu na území České republiky, omezení volného pohybu osob, zákaz maloobchodního prodeje a prodeje služeb, zákaz školní docházky na základních, středních i vysokých školách, vzdělávacích a volnočasových aktivit ve školství. Vstup na území České republiky je zakázán pro všechny cizince, kteří nemají na území České republiky přechodný pobyt nad 90 dnů nebo trvalý pobyt. Výjimky. Rodinní příslušníci občana České republiky nebo občana Evropské unie s přechodným nebo trvalým pobytem na území České republiky. Podmínkou je absolvování testu. Občan Evropské unie nebo cizinec s povoleným pobytem v Evropské unii, kteří přes území České republiky transitují nebo se repatriují. Podmínkou je pobyt není delší než 24 hodin nebo absolvování testu. Občan Evropské unie dále může na území České republiky vstoupit za účelem ekonomické činnosti maximálně na 72 hodin a studia po předložení negativního testu. Vstup cizinců je v zájmu České republiky. Podmínkou je pobyt není delší než 14 dnů nebo absolvování testu. Přes hraniční pracovníci, žáci a studenti za účelem výkonu práce nebo studia. Podmínkou je absolvování testu. Pracovníci mezinárodní dopravy, servisu kritické infrastruktury. Podmínkou je pobyt není delší než 14 dnů nebo absolvování testu. Diplomaté a úředníci mezinárodních organizací. Podmínkou pobyt není delší než 14 dnů nebo absolvování testu. Naléhavé mimořádné situace. Podmínkou je, pobyt Byt není delší než 24 hodin nebo absolvování testu. Povinnosti osob vstupujících na území České republiky. Oznámit vstup na území České republiky krajské hygienické stanici, a to telefonicky nebo dálkovým přístupem. Občané České republiky a cizinci s přechodným nebo trvalým pobytem na území České republiky musí absolvovat před vstupem test, případně oznámit vstup krajské hygienické stanici. To neplatí u situací, které typově odpovídají výjimkám pro cizince. V případě jakýchkoliv příznaků počínajícího infekčního onemocnění, zejména zvýšená teplota, kašel, dušnost, zažívací obtíže, ztráta čichu, celková slabost, případně další příznaky, oznámit tuto skutečnost praktickému lékaři strpět při přechodu státní hranice provedení kontroly příznaků infekčního onemocnění. Občané České republiky a Evropské unie, kteří se repatriují na území České republiky, nemohou do místa svého bydliště využít veřejnou hromadnou dopravu a taxislužbu. Osobám, které vstoupí na území České republiky a nebyla jim nařízena karanténa a dále občanům České republiky a Evropské unie repatriovaným na území České republiky, se zakazuje pohyb na území České republiky s výjimkou. Cest do zaměstnání, k výkonu podnikání nebo jiné ob činnosti. Cest nezbytných k obstarání základních životních potřeb, k zajištění péče o děti a zvířata, využívání nezbytných finančních a poštovních služeb, doplnění pohoných hmot, cest do zdravotnických zařízení a zařízení sociálních služeb, cest za účelem vyřízení neodkladných úředních záležitostí, cest zpět do místa svého bydliště a pohřbů.